Ahoj, hezké odpoledne, pozdní odpoledne, dobrý den. My máme nějaké téma, které se jmenuje umění odpočinku, umění odpočívat, ale pokud vás zajímá cokoliv jiného, pojďme otevřít diskuzi, raději se ptejte na to, co vás zajímá ohledně jógy, tantry, ajurvédy, filozofie, historie, literatury, jógoví. Klidně můžeme probrat úplně jiná témata, nemusí to být takhle. Tak zkuste nadhodit a já řeknu, jestli k tomu mám co říct nebo ne. Když se to bude týkat této oblasti. Jako odpočinku. Yoga, tantra, ajurvéda, odpočinek k tomu samozřejmě a uvolnění patří. Nebo kolem té praxe, co jsme dělali s Kristínkou, kolem meditací, manter, pilířů jógy, technik, které se v józe používají, historie jógy nebo různých odvětví, větví jógové praxe, protože my většinou známe v západním světě takovou akorát tu asánovou praxi a trošku třeba meditace někdo, což je jako maličká část toho, co yoga dělá. Moje žena ví, že si dám laté. To je náš vnitřní takový vtip. Vždycky, když nevím, co si mám myslet, tak se zeptám. Tak Daniel je obrovská studnice a ono je asi těžký na první dobrou, aby tam něco nakopnul. Dobře, já teda začnu s tím tématem toho odpočinku, proč je důležitý a třeba se dostaneme potom skrz to k nějakým jiným tématům. Yoga nás vede k tomu, aby jsme byli schopni sklidnit naše tělo, sklidnit naši mysl a dostat se k hlubším aspektům našich životů, našeho bytí. Bez toho je to jako velmi složité. Je bez toho složité uzdravit naše tělo, srovnat emoce, srovnat mysl, protože bez toho nedokážeme si otevřít ten nadhled, dostat se mimo ty hranice toho, co běžně v životě zažíváme. A téměř všechny ty jogové techniky vedou právě ke sklidnění, uvolnění. No, klidně pojďte dopředu, to nemusíte úplně jako být tak daleko. V našem západním světě my jsme si totiž odvykli na to považovat třeba spánek a odpočinek za něco, co je důležité a má to nějakou jinou funkci, než teda, jako když už jsem opravdu hodně unavený, tak se natáhnout. My po většinu času máme přepnuto na sympatikus, na nervový systém, součást autonomního nervového systému, který nás vede k akci. Buď to k tomu útoku, k běhu, k tomu být konkurenceschopnej, obstát v tom světě, tak po většinu času my jsme vlastně v tomhletom stresovém módu. Protože my jsme vybavený takovým tím primitivním mozkem a primitivním nervovým systémem, který nás vede k tomu, že když jsme v ohrožení života, tak se přepnou ty funkce na ty, který bezprostředně potřebujeme k přežití. A ve chvílích, kdy jsme pod nějakou stresovou reakcí, tak se nám krev převede z periferií do svalů, tak aby jsme nevykrváceli, když nás něco napadne, škrábne, ukousne nám něco kus ruky. Krev, která normálně je v zažívacím ústrojí, tak se přesune do srdce a do svalů, aby jsme byli připraveni k akci. Takže když jsem ve stresu v podstatě celý den, tak mi nefunguje dobře zažívání, nefunguje mi imunitní systém, nefunguje mi reprodukční systém a jsem neustále pod napětím a ve svalech pořád je nějaký napětí. Představte si to elektrika,
která pořád jako do těch svolů proudí. Nějaký zbytkový napětí, příprava pro nějakou akci. A tím my zatěžujeme celý ten náš systém, který na tohleto není stavěný. Není stavěný na to, aby jsme byli non-stop v takovémhle stresu a napětí. My už si to neuvědomujeme, protože žijeme v tom celý život. Jsme v tom městě, musíme bojovat s těma autama, s autobusem dobíhat ho a potom jsme v práci, celou dobu je to vlastně nějaký konkurenční prostředí. Stejně tak ve škole, potom s dětma, s rodinou a téměř celý ten den strávíme pod tímhletím napětím. A my si to neuvědomujeme, ale v těch svalech pořád to napětí zůstává. Ono to nepoznáme za 5 let, nepoznáme to za 10 let, ale ten systém běží na větší obrátky a postupně ho tím zatěžujeme víc, než je zdrávo. Důsledkem je, že nám třeba nefunguje dobře imunitní systém, že každý vánek znamená, že dostaneme rýmu, každý vir, každá bakterie nás ohrozí, a jsme neustále nemocní, nemáme tu obrany schopnost přirozenou toho těla nastartovanou. Znamená to, že třeba máme potíže se zažíváním, že špatně trávíme potravu, že nás bolí břicho, že máme zácpu, protože nemáme dostatek krve, dostatek energie v těch orgánech břiše, který mají tu potravu zpracovávat. Jenže s tím se nese i to, že my nemáme dostatek energie a síly zpracovávat ani ty emoční a psychické věci. A každá věc nás vykolejí a je pro nás dalším náporem a dostáváme se do takového začarovaného kruhu, kde je strašně složité z toho vystoupit. A proto yoga bývá pro lidi příjemná, i když je to třeba jenom hodina na podložce, protože ve chvíli, kdy unavím, zapojím tělo, přivedu ho do nějakého napětí, tak ve chvíli toho uvolnění ten mozek funguje tak, že vždycky jde jako tím opačným směrem. Takže já, když to tělo zatížím, tak po nějaký chvíli ten mozek ho jako uvolní. Proto úplně jako nefunguje dobře, když já se teďka rozhodnu uprostřed dne, že si sednu do meditace a prostě si odpočinu. Nebo si lehnu na záda a řeknu si tak a teďka jako vydechnu. Protože ta hlava pořád běží, to tělo je pořád v napětí. A proto funguje dobře, povídej. Jestli můžu, já si dovolím toto vždycky vstoupit, abych vám tam přinesla něco z té praxe. Jestli jste byli na jedné z těch našich 2 lekcí, tak já jsem vám tam v průběhu obou říkala, že máte jít srdcem, ne hlavou. Protože co my vlastně děláme a co to tělo vlastně jako ukazuje, my pořád jsme zvyklí to vymyslet, tak jdeme nejdřív tou hlavou. Jdete dolů a furt ta hlava je takhle, u většiny lidí. A pak jako první se zvedá hlava, protože pořád tu hlavu používáme v průběhu celého dne. A to je důležité i to přitahování té bravy směrem dolů a nechat to tělo klesnout. A pak jako by se nadechnout do hrudníku, aby vynášet se tou hrudí. I tyhle ty malé drobné věci vám napomůžou přeměnit to paradigma, jakým způsobem procházíte dnem. Dává to smysl? Úplně nejjednodušší praktika, nejjednodušší systém, jak se rychle uvolnit a změnit, přepnout z toho aktivního módu do toho odpočinku je skrze váš dech. Proto se učí plný jogový dech, protože jinak působí dech, když ho vedu do bránice, když pracuju s bránicí, protahuju bránici dolů, což je nejefektivnější způsob dýchání, protože tím zapojuju nejméně svalů a nejméně energie vydávám na ten samotný nádech a výdech a nejvíc energie z ní získám. Tak ten dech do břicha, dolů do bránice, aktivuje parasympatikus, vede ke sklidnění, vede ke stažení myšlenek a k uvolnění těla. Přestane se vyplavovat adrenalin, vyplaví se serotonin, který nám pomáhá se sklidnit, aktivují se jiné žlázy endokrinního systému a jenom tím dechem si velice jednoduše navodíte ten stav toho uvolnění.
Nejjednodušší způsob, jak se sklidnit, je dýchat hluboce do břicha, do bránice a soustředit se na prodloužení výdechu. Prodlužuju výdech, zpomaluju, dávám signál nervovému systému, že dochází k uvolnění. Tím pádem krev se přesouvá do takových věcí, které nejsou nutné k přežití z krátkodobého hlediska, ale z dlouhodobého jsou velmi důležité, jako je právě trávicí systém, jako je reprodukční systém. V dnešní době více než 50% početí je skrze umělé oplodnění. My už jsme skoro ztratili schopnost se normálním způsobem rozmnožovat. Protože nám nefunguje reprodukční systém, podívejte se, kolik lidí je nemocných, nefunguje nám dobře imunitní systém. Těch vlivů je samozřejmě větší množství, protože máme znečištěné prostředí, žijeme ve městech, ale tím tou hlavní příčinou je stres, protože za normálních okolností se s tím člověk je schopen vyrovnat. To tělo je velmi jako dobrý mechanismus a má spoustu obran před těmihle efekty zvenčí. Když naopak potřebujete se nabudit, ráno vstát z postele rychle a rychle se připravit na nějakou akci, nádech do hrudníku. Co největší nádech do hrudního koše a soustředit se na prodlužování nádechu. Ne výdechu, nádechu. Prodloužit nádech, dech do hrudníku, aktivuje sympatikus, sympatický nervový systém, který nás vede právě k té aktivaci. Když dýcháme úplně nahoru do klíčních kostí, je to ta poslední fáze plného jogového dechu, kdy se nám nadzvedávají lehce ty ramena, kdy hrudník jde nahoru. My tak úplně běžně jako nedýcháme. A je to třeba, když člověk vzliká, nebo když se potřebuje jako zívnout, nebo když přijde do nějakého stavu šoku, když se ráno osprchujete ledovou vodou. Jo? Tak to je ten dech semka. 10-15 takových nádechů v krizové situaci znamená, že se okamžitě začíná vyplavovat adrenalin a tělo se zaplavuje těmahle hormonama a připravuje se pro akci. Potíž je, že pokud se dostanete do takovýhle stresové situace, tak ve chvíli, kdy ta situace odezní, tak ten váš systém ale ještě jako několik hodin takhle funguje. Ono to neodezní jako v tom těle, na té fyzické úrovni, na té chemické úrovni. Takže 2-3 takovýhle akce za den, kdy se rozčílíte na svého podřízeného nebo nadřízeného, nebo na děti, nebo na někoho, kdo na kruháči vám tam věde, tak to znamená, že jste vlastně celý den v tomhletom stavu. Tak je fajn naučit se úplně jednoduchý věci jako práce s tím dechem. Kdy jenom to samotné zvědomení si toho, že dýchám a jakým způsobem dýchám, vám pomůže velmi rychle změnit ten způsob, jakým funguje vaše tělo. A to se pořád bavíme teda na té úrovni jako toho dechu, kterým se snažíme ovlivnit to fyzický, ne to energetický a ne ty vyšší úrovně, jako je mysl a vyšší mysl a vědomí. Jaký techniky máme v józe, mimo teda pranajámy, mimo práce s dechem a práce s energií? Víte? Co se dá ještě využít k tomu sklidnění a zpomalení a přípravy na odpočinek? Shavasana. Jo? Shavasana, yoga nidra. Znáte jogu nidru? Většina kýve. Jo? To je efektivní právě proto, že vás přivádí, pokud ji natrénujete, pokud si pustíte teďka jogu nidru a usnete po 5 minutách, tak to nemá větší účinek, než to, že aspoň jste si jako odpočinuli, že jste rychle usnuli. Ale ta yoga nidra vás má přivést během pár minut do třetí spánkové fáze. V noci procházíte několika spánkovýma fázema, které se střídají. První je to takovýto pomalý usínání, začínají se vám zdát sny. Ty sny mají několik úkolů, jeden z nich je zařadit všechny věci, které se vám udály během dne. Pokud jste je neprožili vědomě a byli na automat, čím více fungujete na automat, tím delší dobu potřebujete, aby se vám zařadili do toho, z toho nevědomí, se přeskládali a zařadili do nějakých boxíků. A potom je část, kdy je část bez snů, je to třetí spánková fáze, post-REM. A to je jediná část dne, kdy tělo regeneruje.
kdy se naprosto sklidní, kdy nefunguje mysl, ta nižší, taková na úrovni těch smyslů, a v tuhle tu chvíli tělo začíná obnovovat, léčit buňky, regenerovat a vyplavovat z mozku toxiny, protože v mozku nemáme lymfatický systém úplně běžný, takže se musí krví. Proto když nebudete spát 14 dnů, tak se otrávíte a umřete. Jo, to je, ten spánek je super důležitý. A to dostat se do té třetí spánkové fáze. Většina lidí se dostane do té třetí spánkové fáze tak na dvě, maximálně 2,5 hodiny. To je dostatečná doba pro to, aby to tělo dokázalo regenerovat. Díky yoga nidra, józe nidra, pokud ta yoga nidra trvá, řekněme, 45 až 40 minut, vy to natrénujete tak, že do 10 minut jste v té třetí spánkové fázi, tak vlastně máte 30 minut třetí spánkové fáze. To je obrovská jako část toho, co normálně zvládnete v noci. A hodně lidí jako přepíná, xkrát se zbudí a musí nastartovat ten proces znova, takže celkem třeba ani nemají jako dostatek toho, té třetí spánkové fáze. Lásko, povídej. Jsem ti měl dát mikrofon, bys byla slyšet. Jenom tak technický dodatek k józe nidra, kterou já zbožňuju. Když máte obtížnější den za sebou a chcete praktikovat yoga nidru, tak je výhodou, přicházím s těma fyzickýma věcma. Když si pokrčíte ruku, a necháte ji vertikálně vzhůru, ležíte a máte ji pokrčenou, protože v momentě, kdy vám padá, tak vás to vrátí zpátky. Jo, pokud si lehnete a usínáte do minuty, tak je to jako dobrý fígl na to naučit se neusínat, protože ta yoga nidra není proto, abyste usnuli. A vlastně ten začátek je tak, že se necháváte provést. Měli byste nějakou nidru opakovat třeba 30-40 dnů, nestřídat jednu za druhou jako různý typy, vybrat si jednu a 30-40 dnů ji opakovat každý den, aby se natrénovalo vaše vědomí, vaše mysl na to rychle se dostat do té třetí spánkové fáze. Ano? My můžeme doporučit ty, které jsou v té naší jogové linii, o kterých víme, že jsou autentičtí, ale ty učí v cizích jazycích. Takže pokud chcete česky, tak úplně nevím, koho bych doporučil. Neznám nikoho, kdo, a nedokážu se zaručit za to. Můžu taky, zase, tak to je taková jako akademická spíš záležitost. Yoga nidra, když půjdeme ke kořenům, tak je to technika, která je tady od počátku jogy. Byla v těch starých textech označována jako Šivův spánek. A ta metodika nikdy nebyla popsaná, předávala se z žáka na učitele. V obráceně. Z učitele na žáka, pardon. Čas neexistuje, můžete i zpátky jít. S učitele. S vámi Rama, s tu techniku yoga nidry, řekněme, popularizoval. A díky němu ji tady na západě máme dneska. Od té doby se věnovalo zhruba přesně 5 škol, které se tou technikou yoga nidry a metodikou, rozepsání metodik zabývají. Jednou z nich je para yoga, který mám v hlavě, a druhou Armik Desai. A Bihar. A Bihársku, ano. To je možná by... Shivananda má to pěkně i popsané, ty jednotlivé fáze. Protože to není jenom o tom, jak náhodně poskládáte nějakou pohádku. Musí to mít nějaký přesný postup, který byl pilovaný po tisíce let. Ještě je tam jako důležitý, že ne každá ta yoga nidra má stejný záměr. Některá má záměr léčit, jiná transformovat, nebo nás vede k sankalpě. A rozvinutí sankalpy je téma samo o sobě, jestli budete chtít, tak směřujte na Daniela. Takže ne každá yoga nidra má v sobě zakomponovanou samkalpu. Jak říkal Daniel, určitě po dobu několika 30-40 dnů se doporučuje setrvat při jedné
abyste vlastně čím víc tím procházíte, tím máte větší znalost a začínáte se soustředit na jemnější vrstvy, které tam mezi těmi slovy jsou. A účelem je ne dokola poslouchat někoho, kdo vás provádí, ale zažít si to natolik, že se tím provedete potom sami. Že si to projdete ve své mysli, ve svém vědomí, celý ten proces, tak jak následuje od těch nejfyzičtějších, že si procházíte skrz to tělo různýma částma, soustředíte pozornost, až potom po ty vizualizace a ten závěr. Takže zůstáváte bdělí celou dobu a provedete se vlastně jako sami, celou tou technikou. Tou školou, kterou jsem procházela já, tak tam se používá technika, možná znáte z meditace 61 bodů a následně se pracuje se 75 nebo 80 dechy. A tam jsou takové drobné niance, kdy třeba se opakují některé části těla vícekrát. Že třeba když dojdete k nosu, tak se popisuje, teď se soustředíte na špičku nosu, na celý nos, na kořen nosu, soustředíte se na vaše tváře a pak se několikrát zopakují třeba ústa. Ten důvod je, že některé části našeho těla tak jim odpovídají jiné části v našem mozku, v naší mysli. A třeba nos nebo jazyk má mnohem větší část v tom mozku, kterou ovlivňuje. A my potřebujeme tyhle ty věci jako stáhnout a postupně povypínat tu hlavu, povypínat ty centra skrze zaměřování pozornosti přes to tělo, přes ty jednotlivé části. No, pojďte klidně. Jo. Takže pokud chcete dělat jogu nidru, a opravdu zkuste se podívat na někoho, kdo je z některých těchto autentických škol, ať je to Bihar škola, nebo je to Himalajský institut, Armit, tak některé tyhle ty školy, kde opravdu to není jako nějaká moderní úprava, nějaké pohádky. My máme určitě dvě, tři možná máme někde na Spotify, co máme na podcast, na X platformách máme podcast, tak tam je jedna nebo dvě a máme na YouTube jednu z nich, jednu nebo dvě a potom máme jako v našem online členství v měsíčním i je tam specificky udělaný takový jako vstupní kurz právě pro odpočívání, kde jsou několik typů meditací podle záměru, jak říkala Kristýnka třeba k té yoga nidře, že podle toho, jaký máte cíl, podle toho volíte yoga nidru, ale podle toho se volí i meditace. Meditace není jako jedna, každá vede k jinému cíli, podle toho, jaký já si jako vyberu. A ta meditace potom je jinak vedená, jinam se zaměřuje pozornost, jinak se s ní pracuje. Takže to máme u nás, ty v češtině, teda ty, který používáme. Ano. Ne, nutná určitě není, ale je fajn jako minimální jedna pozice navásána. Jo, to je fakt jako dobrý přivést napětí do celého těla. Aspoň si lehnout na záda, přivést napětí do celého těla, všechny svaly uvolnit. Nádech, zatnout všechny svaly na těle, uvolnit. Ten důvod je, že ta mysl funguje trošku jako malý dítě, když jí dáte úkol jako teďka. Jako zatní všechny svaly, přiveď to napětí, tak ona chce udělat opak toho. Tím, že přivedete to napětí, potom ho uvolníte, rychleji se dostanete do toho jako relaxačního stavu. Doporučuje se pranayama. Pětkrát dech ujjayi, pak chandra veda, pětkrát ujjayi, surya veda, pětkrát ujjayi. Jdeš vždycky chandra i surya veda, jdeš taky pětkrát. Protože chceme vyrovnat, otevřít obě dvě nosní dírky, vyrovnat idu pingalu, vyrovnat mužský, ženský princip, hata, je to jako všude, anima, animus. Musí fungovat obě dvě ty cesty stejně. Teprve, když fungují obě dvě cesty, můžeme se dostat do meditativního stavu, protože se nám otvírá sušumna, prostřední síla. Teprve, když se tyhle ty dvě spojí, vzniká třetí síla. A to nám otevírá tu cestu k meditaci. Bez toho je to extrémně těžký. Většina lidí si nedokáže sednout a jenom svojí myslí přesměrovat energie, otevřít se a sklidnit se a začít meditovat. Proto existuje tolik různých metod, systémů,
protože každému bude fungovat trošku něco jiného. Ještě bych řekla, u té yoga nidry je moc hezký, tam vlastně vaše tělo spí, ta mysl spí, to vědomí provádí praxe. Takže vy se dostáváte zase o stupeň hlouběji sami k sobě. Jo, ještě k tomu něco? Jo, říkali jsme, jaký jsou teda metody. Buď to je nějaká řízená relaxace, šavásana. Tak, jo, prvně dořeknu tu šavásanu. Ve většině případů by měla být nějakým způsobem vedená, směřovaná. Pokud děláte hodinovou asánovou praxi nebo hodinu a půl praxi, tak by to nemělo být jako, že si lehnete na záda a teď si jako dělejte, co chcete. Ve většině případů by všechny ty části jogové praxe měly nějakým způsobem korespondovat. Začínáte nějakou pranajámou, potom tam třeba máte tu asánovou praxi, dynamickou část, potom nějakou stabilizační část, potom máte relaxaci, šavásánu, která je přípravou na další krok, na práci v pranajámě, mantry, práce s energií, meditace a tohle to všechno je vystavěné vždycky v nějakém jako tématu, v nějakém rytmu. Nejde dělat aktivující, energetizující asánovou praxi, kde budete dělat záklony, otevírat srdce, soustředit se na nádech, aktivovat sympatikus a pak chtít udělat meditaci na srdce a na sklidnění mysli, když jsme všechno rozproudili. Jo, nejde to. Pak zase musí být nějaká meditace, která je tomu přizpůsobená. Třeba navijan, pranvaju, kdy nabírám tu energii. Takže všechny tyhle ty kroky by měly vždycky korespondovat. Hodně často se vedou ty lekce tak, aby jako pobavili v tu danou hodinu. Když je člověk na té podložce, přijde na lekci, tak jsou hodně takové jako energeticky nahoru, dolů, hodně jako zabavit, vyplavit endorfiny, vyplavit adrenalin. A ta yoga je potom jako zábavná v tu chvíli, ale dlouhodobě to je vlastně to stejné, jako co děláte celý den v té práci, v tom životě, s dětma, v rodině. A dlouhodobě vám to vlastně jako ten užitek tolik nepřináší. I proto má smysl si volit, jakou praxi chci procházet, s kým ji chci procházet a co je mým cílem. I se třeba zeptat, k čemu tady ta praxe, kterou dneska děláme, k čemu směřuje. Kristýnka dneska dělala dvě ty praxe a byly velmi odlišné. Jedna byla energetizující, jedna byla rozpumpování toho ohně, agní v břiše, kde máme Jatar Agni a Bhuta Agni, spirituální oheň a oheň trávení. A ta druhá byla zaměřená právě na tu přípravu na meditaci. Sklidnění, stažení, parasympatikus, stažení myšlenek, zasoustředění se, aby jsme mohli udělat efektivní šavásánu k léčení a mohli udělat meditaci, která bude mít nějaký prospěch pro vás. Po roce praktikování zůstáváme tam, kde jsme byli, věci se v našem životě nemění a nic nepřichází, tak je dobrý se zamyslet, jestli je to pro mě vhodné, jestli ten čas se jakoby je pro mě přínosem nebo ne. A za mě já jsem ráda za to, že když ten čas mám, tak ho chci využít na maximum. A samozřejmě pro mě ta asánová praxe má pořád velké opodstatnění a jejím prostřednictvím mě to funguje. To neznamená, že to funguje stejně Danielovi nebo někomu z vás, každý jsme jiný. Prostřednictvím toho, že přes tělo se dostanu ke spojení s dechem a jsem si víc vědomá toho, jak formuju dech. A jak formuju dech, tak formuju myšlenky. A následně jsem připravená sednout si, ušavásáně do meditace, zůstat v ní a
abych byla vevnitř, jenom vevnitř, aby mi ty myšlenky nebyly roztříštěné, aby mi neputovaly někde po okolí. To je důsledek té moderní doby, kterou Daniela zmiňovala v ajurvédě, to koresponduje s vátou. Váta je jedna ze tří doš, která se stává z éteru, to je volný prostor, a ze vzduchu. A víte, když máte ve volném prostoru vzduch, který se jen tak pohybuje, tak všechno je roztříštěné. Takže potřebuju se stáhnout, potřebuju to uzemnit. A dnešní doba je přesně taková. Je vátovsky rajastická, rajas je zase ta mobilita, ten stres, ten pohyb, ten furt to někam jakoby tiká. Tak tohle co já potřebuju v sobě stáhnout u kotvy a pak se můžu měnit. Ajurveda je taky téma. Takže jsme prošli šavásanu, to trošku nidru a potom meditace samozřejmě. Meditace, spoustu, tisíce technik, tisíce praktik a nejenom jako z jogové tradice. Meditace jsou prakticky jako v každé tradici, která usiluje o práci s myslí, o nějaké vyšší vědomí. Ale my v dnešní době se snažíme dělat věci složitý. No, vlastně ty nejjednodušší věci, nejjednodušší techniky na nás fungují nejvíc. Ale víte, jak my prostě potřebujeme mít jako na těch připodobním jako k legínám. My na těch legínách ještě potřebujeme mít vzory a potřebujeme tam mít ještě nějaký mašle. To je stejný jako s těma meditačníma technikama. My si to rádi děláme složitý a pak je to pro nás vlastně tak složitý, že už jsme unavení ze všeho a chtěli bychom nejradši odpadnout. Tak jenom myslím, že zkus podat návod na pár meditací, které si každý může odnést odsud domů. Meditace stejně jako ta nidra je fajn vybrat si jednu a nějakou dobu ji dělat. Meditací je fakt tisíce, i najdete na YouTube, každý kdo učí jogu nebo nějakou spiritualitu, tak vám tam udělá nějakou meditaci. Najděte si někoho, komu věříte, kdo je z nějaký tradiční školy, tradiční linie, máte k tomu důvěru a nějak to s váma rezonuje. A potom si vyberte jednu meditaci a nějakou dobu ji dělejte. Pokud každý den, a to nemluvím o to, že musíte dělat dvouhodinovou praxi, 5 minut, 10 minut, aspoň něco, tak je dobré tu techniku vždycky dělat po nějakou dobu. Jo, fakt 30 dní, 20 dní je minimum, řekl bych, aspoň 30 dní, protože teprve potom máte nějaký odstup a vidíte, jestli vám to v něčem pomáhá. Tady není cílem jako pobavit se na té podložce primárně, ale na tom, aby mi to pomohlo v mém životě, jako v běžném životě během dne, že jsem klidnější, vyrovnanější, že vidím víc, že mám nějaký nadhled, lépe se rozhoduju, vidím svět lépe. A to neuvidím, když každý den si vyberu jinou meditaci, jinou techniku, jinou pranajámu, tak to prostě neuvidím, co na mě funguje. 30 dnů bych řekl, že je fajn. Jo. Každý den. Třeba 5 minut, 10 minut, pozorovat dech nebo nějakou jednoduchou mantru, která mě bude vázat jako tu pozornost a směřovat ji někam, tak to je, nebo nějakou pranayama techniku, co jsme dělali dneska, třeba to hamsa nebo něco podobného. Jo, třeba to střídání dechu. Ono se to uvádí jako, že to je pranayama, ale tam není vlastně jako žádná hranice mezi tím, co je pranayama, protože už ovlivňuji energii a buď to ji ovlivňuji fyzicky, anebo skrz svoje vědomí, mentálně. Tak to je právě různorodé, no. Každý trošku jinak, kde si ten čas najdete. Kristýnka ta je schopná vstát ve 4 každý den, udělat si svoji praxi. Já ráno úplně dobře nefunguju. Pro mě je to mnohem příjemnější večer, když všichni usnou a je klid a já si jdu prostě v 10-11 hodin večer, někam si zalezu na svoje místo a tam prostě přichází můj čas a já mám každý den prostě půl hodiny, hodinu meditaci. Já nedělám moc asanovou praxi minimálně. Z pohledu jogy a ajurvédy mysl?
Znáte to rozdělení? Tak já si dovolím. Z pohledu jogy a ajurvédy to není stejný pohled, jako je v západním světě, kde my tu mysl vereme, že je jedna entita. Tam je na mysl nahlíženo tak, že první jsou to manas, to jsou naše smysly a emoce. Smysly, které my vnímáme, to je taky důvod, proč my neučíme s hudbou, nebo s vůněmi, nebo s nějakými dotyky, protože my potřebujeme vás z toho světa venku dostávat dovnitř. Takže další senzory, kdyby máte zapnutý navenek, pořád externalizovaný, to my chceme eliminovat. Potřebujeme vás dostat dovnitř. A nic proti tomu. A takže jsou to tady ty smysly a emoce, které vstupují do mysli, jsou součástí té mysli. Další součást je ego. Ji nazýváme jako ahamkára. Zajímavé je, že A je to první písmeno v sanskrtu a je to poslední. Tak je to ten jakoby... Doslova to znamená všechno, co je vyjevené, všechno, co fyzicky existuje, všechno, co přišlo do zjevu, když teda trošku znáte filozofii, všechno, co je manifestované, co už není ve vědomí, ale je to, existuje to, tak to je ego. Je to trošku jako jiná definice, než je jako v psychologii nebo v psychiatrii, takže všechno, co už je jako jednou manifestované, je součástí našeho ega. Od A do Z všechno, proto je to ahamkára. A má to tenhle ten název jako abeceda. A vlastně v józe teprve, když vstoupí do těla ego, tak může být ta fyzická forma. Bez toho ega bychom tady nemohli být, takže každý ho v nějaký míře v sobě má. A pak máme taky čitu, což je takové skladiště veškerých zkušeností, kterými jsme si prošli, které jsme viděli, které jsme zaznamenali. Hard disk. Je to ten hard disk. Jdeme jako demonstrativně umění odpočívat. S kafem. No, ten kofein. Takže tady máte smysly, emoce, manas, máte tady ego a hamkáru, máte tady čitu, jakoby tu paměť. A my i s tím pracujeme v Yoze Nidra, mimochodem. A všechny tyhle ty tři entity se dostávají k buddhímu. A buddhí je naše inteligence. A pardon, že se nebudu vybírat moc slovník, ale když prostě buddhí má tady okolo sebe nahromaděný velký bordel, kde tam hodně světel, hodně hudby, hodně impulzů zvenčí. Teď on si pamatuje nějaký ty věci. Teď mu do toho začne tepat to ego. Tak on se nemůže rozhodnout dobře, protože prostě přesto nemůže jako to všechno pojmout. A proto my ty smysly dáváme dolů, stišujeme je, aby těch impulzů přicházelo do mysli míň a to důležité se vyjevilo. Aby jsme se mohli rozhodnout s tou čistou, klidnou, ustálenou myslí a vidět víc. Je moc hezký, se říká, jak je rozdíl mezi naší běžnou myslí a myslí jogína. A říká se, že to je 1000 měsíců a 1 měsíc. Když se kouknete na rozčeřenou hladinu jezera, v ní se měsíc odráží jako 1000 kousků. Když ta hladina je krásná, hladká, tak vy můžete vidět hluboko. Chce se říct, jakoby až na dnu. Proto praxe. A to je potom rozdíl mezi intuicí a instinktem. To, o čem mluvila Kristýnka, ta vyšší mysl, je ta intuice. To, když někdo říká, že má vhled, že se řídí podle nějakého vnitřního pocitu. Tak to je intuice, to je vhled, to je právě to rozhodování se z nějaký vyšší úrovně. Mysli, kdy mám ten nadhled, jsem v klidu a vlastně ke mně ty odpovědi jako přijdou, protože je to pro mě zřejmý. Vidím ty pucle poskládaný jako dobře, vidím tu mapu, takže se dokážu dobře rozhodnout. Mám větší nadhled. Ale někdo říká, že to je to, že mám rád sladký, tělo si o to řeklo, tak to potřebuje.
to není ono, jo? To je právě jako dole, to je ten instinkt, to je ten pud, kterýho se potřebujeme zbavovat, to jsou naše negativní návyky a když jdeme tou jednodušší cestou, že podlíháme těmhletěm jako jednoduchým impulzům, tak to není intuice. Intuice je trošku něco jiného. Někdy se to zaměňuje. Takže pozor na to, intuice a instinkt jsou dvě různé věci. Jedno vychází z pudů, z nevědomí, z negativních vzorců jako chování a je velmi složité tyhle ty věci jako překonávat. To je ta karma. Čím víc si vyjedu ty koleje tím autem v tom bahně, tím jako hůř se mi z toho vyjede. Čím víc jezdím furt v těch stejných kolejích, tak tím hůř potom je složitější to auto dostat nebo ten vůz dostat z těch kolejí zase zpátky někam na volnou cestu. Karma není zdarma. To znáš ty? Známe to oba. Takový prvotní hřích. Tak to řekni, já pak řeknu to ostatní. To je takový to hezké, pro mě to je sympatický, protože na jednoho z mých, uzavřeného kurzu chodí paní, která je věřící, katolička. Silně věřící. Neřekne mi on, on mi říká, Kristýno, já to vím, že tam ten Šíva je, vím, že tam je, neřeknu to. Může říkat amen. Může říkat je to amen. Stejný, jako on. A vlastně ten prvotní říká, kde já říká, tak tam je velká podobnost, jako u Adama, ze kterého žebra vznikla Eva, tak u nás, v hinduismu, a z Šívy se eminovala. Emitovala. Vyčlenila. Šakti. Já jsem to zmiňovala při té předchodové praxi. Ta šakti je dole jako ta latentní energie a chce se spojit znovu vlastně od počátku. Se chce spojit znovu s tím Šivou. Do ty jednoty. Touží potom. Chce se k němu zmíst a cítí vlastně vůči němu jakoby závazek za ten život, za to, že tady je. To je ta prvotní karma. Že ona cítí ten dluh vůči tomu Šivovi. To je ten prvotní jakoby dluh její. A z toho se emitují pak ty všechny naše další dluhy. Ale tak, kdyby došlo k tomu sjednocení, ať u jednotlivce, a nebo v celém vesmíru, tak by zanikl, protože by došlo k té jednotě. Zase by byla ta singularita, neexistovala by oddělenost, neexistovaly by duality, nebyla by energie a vědomí, ale všechno by se to spojilo do jednoho a zase by byl ten Big Bang na druhou stranu. Jako to by nebylo expanze, došlo by ke kontrakci. A vlastně zase by se to všechno vrátilo do té jednoty, aby to mohlo znovu zase vzniknout ta mnohost. A karma nevzniká, pokud se dodržuje dharma. Karma a dharma. Víte, co je dharma? Dharma znamená, že žijete podle svýho vnitřního smyslu, podle svýho poslání, který musíte objevit. A když děláte věci, které jsou v souladu s vaší duší, nejdete proti, nevytváříte rozpor, nevzniká karma. Nevzniká nic, co by tady vznikal jakýsi nový dluh, něco, co se musí dořešit, protože vlastně ty věci dořešujete tím, že je děláte tak, jak vám bylo určeno, jak vy jste se rozhodli, to, co je vaším naplněním, vaším cílem. A nemusíte na to koukat skrz nějakou východní ezoteriku, můžete se na to dívat prostě skrz to, že když člověk dělá věci, které ho bytostně naplňují, je při nich šťastný, cítí, že to je přesně jeho jako poslání, že tímhle tím se má stát a tohle to má dělat v životě, no tak je dělá dobře, protože je dělá s radostí, s naplněním, dělají mu radost. A jde šťastný tím životem, jde vědomej, dělá ty věci vědomě, nedělá je na automat, protože teď potřebuji udělat tohle, abych potom mohl dělat něco jako pěknýho. Nedělám to, co chci, z mýho rozhodnutí. A v tu chvíli nevzniká žádný negativní vzorec, k kterému bych já se musel někdy jako vracet.
a znovu ho dořešit. A yoga není nic jiného, než odkrývání těch vrstev, a čím hlouběji se dostávám do svého nevědomí, tím jako ukrytější věci objevuju, tím víc si začínám uvědomovat. Nevšimli jste si někdo třeba, pokud děláte nějakou jako praxi, nejenom třeba na té podložce, ale děláte si třeba ty meditace, že se vám začaly zdát sny, nebo si je najednou vybavíte nějaký jako významný sen třeba ze svého dětství, který se vám zdál jako malému dítěti, že si vybavíte nějaký moment prostě z minulosti, který jste zapomněli a vlastně byl hrozně důležitý, ale vy nevíte, proč jste ho někam jako zašantročili. Vy se dostáváte hlouběji do té části, který mu Jung říkal nevědomí. U psychologie tomu říká nevědomí, osobní nevědomí. To jsou věci, kterými jsme vytěsnili, anebo na ně ještě nepřišel čas, aby jsme je jako vytáhli na světlo. No a osvícení je to, že vezmu tu žárovku a nasvítím si do toho. Uvidím víc, dostávám se po těch vrstvách hlouběji. Vnášíme světlo, temnoty toho nevědomí. No to je guru. Guru, no. Guru znamená ten, kdo vnáší světlo poznání do nevědomosti, do ignorance. To je jako původní význam, pak se z toho staly různý další věci. Třeba já. Jára. Nevím, jestli ten vnáší jako nějaký světlo. Takže karma a dharma. Nevytváříte novou karmu, pokud jednáte ve svém smyslu. A to každý musí objevit, to bohužel vám nikdo ve škole neřekne, ani v práci a ani nikdo jiný vám nemůže říct, co je vaším posláním. To může člověk jenom objevit sám. A to nejde v tom, když jsem v tom běhu, když nikdy nezastavím, když jsem v tom kolečku, kdy ráno vstanu a během čištění zubů a mytí si prohlídnu Instagram a Facebook, protože potřebuji už jako čerpat ty informace, zasytit tu mysl a ty smysly. Potom se automaticky najím, ani nevím, co jsem jedl, rychle tam kopnu to kafe, přijdu do práce, dělám práci, která mě vlastně nebaví, ale potřebuji vydělat ty peníze a protože věřím, že až mě povýšej, tak budu šťastný. A potom to, co dělá šéf mě, tak potom já budu dělat svým podřízeným, takže jestli to na nich jako zase vrátím zpátky a až budu mít... Já to vím ze své zkušenosti. No potom čekám, že teda vydělám na to auto, budu šťastný, až budu mít to auto a pak mě nestačí to moje, za dva týdny už jako koukám po něčem lepším. Je to takový, jako že padáme do toho kolečka a vlastně se nikdy nezastavíme a nikdy nejsme šťastní a spokojení. A čím víc těch věcí máme, tím víc toho chceme. Všimněte si, že nejšťastnější, nejspokojenější jsou lidi, kteří vlastně jsou ty nejchudší téměř. Když se podíváte do zemí, který my nazýváme, že to je ten třetí svět nebo ty chudí, tak oni jsou jako šťastnější než jsme my. Je to paradox, že ty věci nás jako šťastnějším nedělají. Jo, ale to je dobrý si to uvědomit. Na druhou stranu my žijeme tady v střední Evropě a tomu statusu nějaký věci potřebujeme, to je potřeba jako si říct, ale je dobrý hledat vždycky ten mezník, který je pro mě příjemný a jak bych to řekla, nabízí mě tu spokojenost na všech úrovních, na tom, že jsem spokojený na té materiální úrovni a že mi tady zůstává dostatek prostoru na ten spirituální růst. Je to tantrik. Jo, ne, tohle je tantra, tohle je tarizí tantra, protože naším úkolem podle tantry je naplnit svůj potenciál a uspět, postarat se o svoji rodinu, o sebe, nebýt závazkem pro tu společnost, postarat se ke své spokojenosti, ale zároveň užít ten prostor, který mám k tomu, aby jsem se dál rozvíjel. Aby jsem nezůstal jenom na té materiální úrovni, aby jsem nezůstal jenom tady s tou formou, ale aby jsem se posouval dál, aby jsem objevoval hlouběji, co mi ten život nabízí.
Tantra, sex a masáže. To mě bude zlobit chůl. Tantra je tady v českém prostředí, v českém ne, to bych řekla jako špatně. Tady v západním světě je spojovaná se sexem a s masážema. To je holej nesmysl, opravdu mě to zlobí. Opravdu neučím nahatá. Já bych přišel. Ty už jsi přišel. My máme tři děti. Tantra je přesně tohle. Tantra byla, jak se nás to teda zajímá, historie tantra. Hoď tam historie tantra, on to má rád ještě víc než já. Já bych ráda tu podložku. Především díky tantře a praktikujete vy ženy. Ne, to je důležitý říct, protože historicky a v každé kultuře, téměř jako v každé kultuře, když se podíváte zpátky, tak těch 10-12 tisíc let zpátky je patriarchát. Jo, to znamená, že muži byli ti, kteří měli tu možnost studovat, vládnout, učit se, studovat, rozvíjet svýho ducha. A tak to bylo teda bohužel i dlouhou dobu v té józe, protože ta původní yoga, která byla pro všechny a která byla k nějakému duchovnímu směřování, tak ty bráhmani findy, to je ta nejvyšší kasta, který byli jako ty duchovní a ty, kteří řídili tu společnost, tak si to trošku přisvojili. A yoga jako systém rozvoje vědomí, tak byla dovolená pouze mužům a pouze té nejvyšší kastě. Takže vlastně jenom bráhmani směli studovat, směli praktikovat a směli posouvat svoje vědomí, protože bylo braný, že muž je ten, kdo je už jako pokročilý v tom vývoji, no a žena, až bude dostatečně dobrá, tak se v příštím životě narodí jako muž a může taky. Ne? Máme rodinný vtip od Věra Lešeze, který říká, že žena je muž ve výkonu trestu. To taky přesně tak. Žena je tady. Takže pozor muži na to. V příštím životě, když to nebude úplně dobrý, tak... No a tantra byla v tomhle smyslu i takovou rebelií proti tomu tradičnímu bráhmanskému systému. A vlastně přivedla zpět tu jako ženskou energii a dovolila praktikovat každému. Bez ohledu na to, v jaký té kastě ten člověk byl. A dovolila praktikovat ženám. A vlastně celý to učení je i postavený na tom ženským... Na té ženské energii. Ty tantrika jsou vlastně ženy, které tvoří jako ty hlavní božstva a to, k čemu se většina těch tantriků jako obrací, jsou ženský principy, ženský archetypy. Taša Mahavidyas je 10 bohyň, někdy se jí tam dá 12, někdy těch archetypů je 100. Oni se tomu často smějou, že vlastně jako každý člověk v Indii má svýho boha, takže je tam ta miliarda těch jako božstev. A je to z toho důvodu, že to není jako bůh, jako božstvo z našeho západního takového pohledu, ale je to archetyp, jako psychologický, mentální archetyp. Je to něco, co reprezentuje nějakou emoci, nějakou kvalitu a ty lidi si většinou vyberou nějaký z těch archetypů, ke kterému se vztahují a ty kvality chtějí do sebe dostat. Proto i ty mantry, proto takový to jako uctívání v tom smyslu, že odevzdávám svoje činy, jako je obětovávám, darovávám nějakému vyššímu principu a každý si vybere nějaký ten archetyp, co je mu bližší. Ale ve finále je to nedualistický princip, že je tady jako jedna bytost a to je celý vesmír. Takže tantra znamená tohleto historicky, ale největší rozvoj byl zhruba 500 let až 1500 let našeho letopočtu, kdy se to rozvinulo a ty texty, které v tantře existují, kdyby jeden člověk si to rozhodl, že to všechno přečte, tak mu jeden život nestačí. Proto je to i, tantra znamená i vlastně ten koncept těch znalostí a té moudrosti a těch textů. Tantras jsou taky ty texty, které byly napsané.
A ten asi nejstarší význam je tantra jako tkát tapisérii, tkát tu tapisérii života a využívat všechny ty nitky, které máme k dispozici, všechny ty věci a techniky a metody a celý ten život jako protkat do nějaký nádherný tapisérie, která vytvoří ten obraz mýho života. Takže tam těch technik a metod je tisíce a tisíce a člověk si z nich vybírá ty, které jsou vhodné pro něj, ty, které s ním rezonují, ty, které mu fungují a z těch si tká ten tu svůj vlastní obraz toho života. Ještě čas. Jo, záleží, jak mají čas ostatní a co je zajímá. A já u toho pravidelně několikrát někdy by usnul, tak se proberu. Je to špatně, nebo? Není. Ne, to je v pohodě. Ta mysl jako odpluje, ale cílem je zůstat tam bdělý a zůstat vědomý. Kolikrát i v té nidře prostě člověk usne, nebo v šavásáně. Na začátek to rozhodně není špatně, protože to ukazuje, že potřebujeme si odpočinout a potřebujeme si vytrénovat tu mysl. Proto je potřeba nějaký čas pro to si to natrénovat, zůstat tím vědomím tam a tou pozorností. Takže špatně to není. Nicméně větší efekt člověk z toho má, když zůstane tam vědomě, když ta pozornost tam zůstává. My buď to jsme naučení, že když si lehneme nebo si sedneme, takže odpočíváme, jako v tom západním světě. Takže nám to trošku jako trvá natrénovat to. Takže buď to rovnou jako usneme a odpočíváme, a nebo necháme tu mysl, že jako bloudí. Že najednou se chytnu nějaký myšlenky a začnu si rozvíjet nějaký příběh, co bylo, nebo co bude, nebo co musím udělat. A chytnu se nějaký myšlenky a vlastně ztratím tu pozornost toho, co bych měl dělat. Je to příjemný, vlastně jako jsem někde space out, co tomu říká, že jako nechám odplynout ty myšlenky někam, ale to není tím cílem. Tím si jako ubírám na tom efektu. Tantrické meditace jsou velmi specifické v tom, že oni jako k té mysli přistupují trošku jinak. Oni vědí, ty tantrici zjistili, jak ta mysl funguje a nesnaží se jí někam úplně jako zatlačit a jako jí sformovat, ale nechají na začátku vlastně volně plynout, tvořit si ty vzorce a potom různýma vizualizacema, zaměřováním pozornosti a zaměstnáním té mysli ji zaměstnám natolik, že ona vlastně nemá prostor kamkoliv jinam se dostat a potom je klid a ticho a pak se přestane a ta mysl je úplně v klidu. A s tím se pracuje v kriajoze, v tantře. Tam jsou potom opravdu jako takový jako sofistikovaný metody, jak tu mysl provádět, jako jsme říkali v té nidře, že tam musí být ten postup, že musíme jít specificky po částech těla. Pak tam nastupuje ta vizualizace, protože to nějak funguje s naším mozkem. Nějak ho to přepíná někam. Některé části to vypíná, některé to aktivuje. A ještě se mi teda stává, že tě zývá. Třeba i tady, když jsem teďka dala, tak jsem třeba první 15 minut prozývala. Jo. Jedno je zase únava, může být únava a to, že tady jste prostě v takovém prostředí, který vás uvolní a najednou si to uvědomíte, že to tělo není odpočinutý a hodně často to bývá spojený se špatným dýcháním. Protože nedýchám a plně nevyužívám bránici, dýchám spíš do hrudníku a potřebuju se dodechnout. Takže to tělo udělá jako ten... Jo? Tím, že zívnu, otevřu hrudník a protáhnu bránici a dodechnu jako víc dechu. To taky dělá teďka na jedno, co máme kurz prána pranajama, tak tam mám slečnu, která je hrozně jako rychlá. Jak říká Kristýnka o těch vátách, tak no ale já se soustředím, já dělám všechno dobře a teďka už to, a můžu se zeptat na tohleto? Pomalu. A ta pravidelně teda, jakmile začneme praktikovat a je to něco trošku jako pomalejšího a přecházíme do meditace. Vy nejste zrychlená. Ne, já jenom si pustím jenom ten úvod toho a já jak by mě tady vlíkla hned užívala. Únava, no, potřeba si odpočinout. A to je hezky, ty jsi potom taky mluvil, že vlastně člověk
člověk, myslím, že jste to nezmiňoval, že člověk je jediný živočich, který si ten spánek odpírá. No, my jsme jako jediný organismus na světě, který se snaží zkrátit si svoji dobu spánku. No to jiný zvíře prostě nedělá, ani žádná buňka to prostě sama od sebe neudělá, protože ví, že je tam potřeba nějaký čas pro tu regeneraci. A my jsme si rozsvítili ty světla, takže vlastně nevíme, kdy se stmívá, pokud jsme jako v tom městě. A potřebujeme ještě stihnout tohle a tohle. A přes den pracujeme a pak v noci se chceme pobavit a chceme se jako uvolnit. Takže koukáme do 10 do 11, pak nemůžeme usnout. A strašně si zkracujeme tu dobu na ten spánek. Záměr se odstěhovat, teď jsme tam byli na 3 měsíce a bylo moc hezký, že i ty naše děti, který by tady v Česku, nebo který tady v Česku rády, věk 13, 6 a 5, rády by byly do 9:30, do 10:00 vzhůru, což samozřejmě se limituje, tak tam, jak se setmělo, tak se prostě jako setmělo, nikde tam nic nesvítí na tom kopci, kde nikdo není. My jsme šli 7:30 spát, pak není problém vstát 4:00, že jo. A ten rytmus se přirozeně jakoby spojil s tou přírodou, což samozřejmě zase, buďme jako na sebe hodný a laskavý, když kolem vás to město svítí, tak to úplně člověk jako se nenaladí. Jenom jako bejt si toho vědomej, že potřebuju trochu víc toho spánku, než kolik svítí ty lampy venku. Já to takhle nevnímám. Kristýnka se mě taky na to minule ptala. A těch fází, ta první, druhá, třetí, čtvrtá fáze, ty nejdou jakože od 10 do 12, ale podle toho, jak si lehnu, jak sklidím tu mysl, a většinou se několik jich jako opakuje, že jdou jako za sebou. Takže jestli nespím od 4 do 5, protože jsem zvyklý ráno dřív stávat, nebo jdu spát později, tak všechny ty fáze proběhnou. Chodit spát před 10:00 a vstávat před 6:00. Doporučuje vstávat před 6:00 z toho důvodu, že od 6:00 do 10:00 je čas kafy, to je ta dosha, která, dosha je to, co vás kazí, je to ta dosha, která je spojena se zemí, protože je tvořena zemí a vodou a je to to, co tlí, to, co je u té zemi, kde je ta stagnace. A vlastně před tou 6:00, když vy vstanete a rozhýbete to tělo, tak neumožníte tu stagnaci ve vašem těle. Doši se neprojevují jenom na té fyzické formě v našem těle, ale i v počasí, v tom denním rytmu. Je to aspekt, který se reprezentuje nebo manifestuje okolo nás. A ta ajurveda je k tomuhle vědomá a pracuje s tím a z tohohle důvodu doporučuje vstávat dřív, aby tam nenastala ta stagnace té ámy, to je to nespracovaný bordel, když to řeknu jednoduše, který se v nás začne rozsévat, když my to tělo nerozhýbeme před tou 6:00. A zase to bude souviset v návaznosti na to, aby se splnilo ten nějaký počet hodin, který je pro všechny prospěšný, tak proto 50. hodin. No ještě ta paní, jak jsem o ní mluvil, jo, tak se mě ptala, a teď já neříkám konkrétně. Říká, mně se zdá hrozných snů. A znamená to něco, když mi zdají jako sny a strašně dlouho a já si to všechno pamatuju. Říkám, jogín je ten, komu se sny nezdají. Tak byla trošku zaražená. Jo, víte proč? Z toho, co jsme si povídali? No, protože pokud celý den prožijete vědomě, jste každou vteřinu v tom daném okamžiku, vnímáte, co se děje, ne že máte hlavu už jako hodinu napřed, nebo den napřed, nebo den pozadu, ale prostě děláte věci s plným vědomím, no tak se vám nic do toho nevědomí neukládá, nepotřebujete tam nic přeskládávat. Když jedete 99% svýho dne na automat,
No, tak potřebujete ty 2-3 hodinky, aby se to v té hlavě jako poskládalo večer. A to je ta doba, kdy se zdají ty sny, protože se skládají ty věci z toho dne a někam se zařazují a běhají. A pak jsou jako jiný sny, pak jsou sny, které indiáni říkají jako velký sny a to jsou takový ty jako vhledy, to je ten doba, kdy se dostávám do něčeho, nebo mi ten svět chce něco ukázat, zprostředkovat a jsou to nějaký jako významný okamžiky. O tom nemluvím, mluvím jako o těch jako běžných snech, které znamenají to zatřídění těch věcí do naší jako mysli. Slyšel jsem o tom, jo, jo. Taky jsem dostala doporučení od někoho a jako poprosím ho získat. Děkujeme. Popsaný, jo, jako, co to znamená, když jako se špatně spí, jak se má spát, jo, jako, jo, co udělat pro to, aby ten spánek třeba bylo lepší. Byste se chtěla zeptat? Indiánský sen. To poznáte. Já jsem přišla ke stolu, to bylo známý, teďka tam seděl a říkám, co tady děláš? A on mi říká, já jsem se rozhodl, že tady budu. A mně to přijde zvlášť. Takové tohle, ta spojitost, to by mohlo být indiánský průmysl. Je tak, jak v tom jako člověk jako něco hledá. Může to být něco, co je ve vašem nevědomí, nemáte tam třeba ještě to rozloučení nebo vyrovnání, takhle já se bavím se svým kamarádem zase, který to má vůči svýmu tátovi a já říkám, no tak jako, tak mu v tom snu prostě jako řekni, že tohle mu máš třeba za zlý nebo jako tady, tak si to vyříkejte, ne? Když se ti o něm často zdá, tak se ho prostě na to zeptej. Jo, a... No, to je hezký. S těmi sny se začal s nima pracovat Jung a Freud, že jo. A nejlepší na tom je, že vám to nikdo nemůže interpretovat. To prostě nejde. A pokud ten psychoanalytik je slušnej, tak vás jenom se bude ptát a bude vás dovádět k něčemu, ale interpretovat si to každý musí sám, protože to je přefiltrovaný přes těch x vrstev mysli a je to moje zkušenost, moje interpretace a moje znalosti a já nemůžu vysvětlit nikomu jinému jeho sen. Nejde to. Hlubokého spánku bez snu, tak my jak procházíme přes tyhle stavy, tak v tom snění vlastně tuhle tu fázi, tu druhou, si hodnotí ten myslí, která je bdělá, která je jiná než ta, která je v tom snění. Rozumíte mi? My se snažíme vysvětlit něco, co se nám zdá ve stavu spánku vidělou myslí. V jiném stavu vědomí. Jo, že je hrozně složitý vysvětlit něco, co se děje na jiný úrovni vědomí, tím vidělým stavem. Protože už tam do toho vkládám zase něco, co je nějaký filtr. Takže spíš to nechat jako ten pocit z toho je důležitý. Třeba si ho i představte v meditaci. Třeba nad tím pocitem meditujte, aby se vám ukázalo to sdělení. A mimochodem ty stavy, co Kristýnka zmiňovala, tak v těchto těch východních naukách nebo pohledu na život, na bytí,
jsou považovaný všechny za stejně reálný a důležitý, jako je bělej stav. Ale my v západním světě máme spánek jako něco, co je nějaká jako biologická nutnost a je to ten doba na ten odpočinek a to, co se mi zdá, jsou nějaký jako blbý sny. A to je nedůležitý. Ale ve všech těch východních naukách najdete, že bdělý stav, spánek, snění a to, co je zatím, a pak turia, jsou úplně rovnocenný stavy vědomí. A to, co se mi děje na úrovni těch ostatních stavů, je naprosto stejně reálný, jako je v tom bdělým stavu. Že my nejsme schopní rozeznat, jestli nejsme v nějakým softwaru nebo v nějaký mysli, jestli to, co se mi tady děje, jestli je, co je reálný. Když se vám něco zdá a jste v tom snu, tak je to pro vás úplně stejně reálný, jako když tam fyzicky jste. Má to stejný efekt na chemii těla, na biologii toho těla, na mysl, na emoce, úplně stejný. Zajímavé, že člověk někdy, když sní, tak si to i uvědomí. Já jsem si kolikrát uvědomila. To je jenom sen. A teď může se to pokračovat dál. Někdy to jde, jakože si to uvědomím, to byl sen a pokračuje to třeba ještě dál. To nejde. S tím se právě pracuje, jak v té nidře, tak i v tantře a v kriajoze, kdy se učíte postupně procházet všema těma stavama vědomí, abyste si to pamatovala. Abyste o tom věděla. No, ne, aby tam to vědomí bylo přítomné, abych o tom věděl, aby to nebylo jako automatický. A potom někdo umí takovýto lucidní snění, že si umí řídit ten sen, to je první krok. Jenže stejným způsobem potom musíte umět procházet tím, kdy se vám nic nezdá, kdy ta mysl vlastně tam není, kdy je vypnutá, všechny ty funkce mozkový jsou vypnutý. A pak je turia. Turia je čtvrtý stav, doslova to jako čtvrtý je turia. A to je stav za všema těmahle stavama a to je ten stav té jednoty, kdy vlastně je tam jenom vědomí. Není tam žádná mysl, ani ta vyšší, nic tam není, je tam jenom to čistý vědomí, který není už spojený s fyzickým tělem a s myslí, ale je úplně jako zvlášť. No určitě. Já si neumím fyziologicky odpovědět. Pro nás těžká otázka, protože kdyby jsme měli konkrétního člověka, teď tě napadá taky jednu v kurzu a tam má 9x přelomenou nosní přepážku, tak tam je jakoby fyziologický důvod. A to vždycky je jako o tom konkrétním člověku a pro mě, já musím být s tím člověkem a vědět o něm nějaký informace, nebo ho vidět, praktikovat, aby jsme mohli k tomu něco říct, protože těch důvodů tam může být mnoho a teď já bych se nebo tam, že jsme jako řekli, jenom nějaký box, kdyby jsme zaškatnili, ale bylo by to správně. Ještě jako dýchání nosem místo pusou. Nemáte nějaké jako bloky třeba v těch přepážkách nebo nejste zvyklá dýchat víc pusou než nosem? Tak ten, o kom mluvíte? Já jsem třeba vypozorovala u manžela, že on, když se napije piva večer, potom krápe. Tak, zakázat pivo. Že asi se nějak uvolní a a spí na zádech. Tím víc. Čím horší období, tím víc tu praši potřebujeme. A tím méně se nám do ní chce. Ty věci jdou jakoby proti sobě. Ale právě když je jakoby... Vlastně ta meditace vám pomůže dát následně ten nadhled nad tou situací. A třeba i zvládnout tu situaci daleko líp. On to pro hodně lidí vypadá jako ztráta času. Když na to nemám čas, tak prostě meditovat nebudu. A to je chyba. Právě v tu chvíli, kdy máme nejméně času, jsme ponořený do těch jako věcí, do stresů, do starostí, o to víc to potřebuju.
i kdyby to bylo na chvíli, i kdyby to bylo na 10 minut, má to jako strašných benefitů v to, jak jsem potom schopný se líp rozhodovat, jak vidět tu situaci s nějakým nadhledem, protože v tom schonu se prostě neuvolním, neuvidím to jasně. Je to jako kdybych po žebříku vylez vejš, abych jako toho viděl víc. Jenom se vemte, kolik času, my jsme rádi za ty sledující na Instagramu, vůbec neříkám, že ne, ale kolik lidí na těch sociálních médiích zvládneme, je to tam strávit 5-10 minut, možná někdy 20, možná někdo hodinu. To je ten čas, který jako my ztrácíme. A chtěla jsem říct ještě předtím, kolik vůbec času dáváme do věcí, které se jakoby rozprsknou do okolí. A vlastně nic z toho času jakoby není. A ono, i když čekáte na ten autobus, tak je dobrý si stoupnout a prostě jenom si pozorovat ten dech. Jenom přenést tu pozornost dovnitř. A učit tu mysl krok po kroku, aby se zaměřoval. Tam jsou ty začátky, tam jsou ty chvíle, které začnete využívat a vlastně si začnete těch chvil hledat v tom dnu víc a víc. Já jsem myslela, že třeba když je to fakt nějaká těžká životní situace. Ale když mě třeba umíral táta, byla jsem těhotná a měla jsem chuť se rozvádět. Ano, to byl přesně ten moment, kdy bylo správně začít meditace. Jestli to člověka nemůže uvést ještě do většího, jakoby... Že se tak rozebere vnitřně třeba tím, že ho to jakoby... No, jako ještě víc vlastně to... Ne, právě, že to jako rovná, umožňuje to ten nadhled a pokud člověk nejde nějak násilně v těch věcech, že by si nechal třeba od někoho něco jako s tou hlavou poskládat, vytáhnout to třeba v nějaký terapii, pokud jde sám, tak nikdy si nevytáhne věci, které by nebyl schopný zvládnout. Ještě taky dobrý, Daniel to tam neřek. Když si hledáte někoho, s kým chcete trávit čas, dát mu svůj čas, dát mu peníze a něco se od něj učit, podívejte se na to, jak ten člověk sám žije. Jestli se vám líbí jeho život, jestli s vámi nějakým způsobem rezonuje a to, jakým způsobem on žije, se totiž přetáhne i vaším směrem. Ať chcete nebo ne, je to prokázané, je to vidět. Když praktikujete s někým, kdo má svůj život roztříštěný, tak většinou nese tu roztříštěnost i do vás. Prostřednictvím té praxe. To je velmi intimní jako proces. Málo kdo si to uvědomuje. To není tak, jako, že přijdete ke komukoliv na hodinu a jenom proto, že byl zrovna tady. Ten člověk s váma sdílí tu energii. Stejně jako nevidíte tu elektřinu, nevidíme ani tu energii, která mezi námi tady proudí. Ale je to tam. Najděte si někoho, kdo vám nebude pro 10 lektorů a nemusí vám sedět nikdo, anebo najdete si toho svýho jednoho, ale nebude sedět dalším 100 lidem. To prostě není. Proto nás je tolik, proto každý reprezentujeme nějaký přístup. Protože je to potom, že vy si musíte najít toho svýho, kdo k vám bude mluvit. Ale dívejte se i na to, jak ten člověk žije, co tam je za ním. Jenom ty pěkný lidi. A samozřejmě to neplatí jenom jako u učitelů a u jogy, ale to, s kým jste, jakýma lidma se obklopujete, tak to je taky nějaký výdej i na úrovni emocí, na úrovni energie. A my ztrácíme tu energii, nejsme schopni udržet v sobě a využít dobře právě i jako velkou společností lidí. A s tím, že některý lidi mě nepomáhají posouvat se nahoru, protože nejsou inspirativní, nejsou dál než já a trávím čas s těmi, kteří mě spíš jako stahují dolů. A každý má tu energii a to vědomí do nějaký míry rozvinutý. A je dobrý se soustředit na ty, kteří jsou jako dál, i když to třeba je těžký. My třeba studujeme s lidma, kteří jsou mnohem, mnohem dál než my. A některé třeba přednášky, knihy jsou pro nás jako super složitý. Ale jenom prostě jako bejt s těma lidma, jenom to studovat, i když tomu půlku nerozumím, tak je pro mě přínos. Posouvá mě to. Máme moc rádi
Roberta Svobodu a koupili jsme se s ním kurz. A kurz je roční, jsou tam přednášky. Jenom mluví. A on začíná tím, že tři minuty jeden mantry. A potom Dan říká půl hodiny, ale já vím, že to je pět minut. Mluví o tom, jaký je postavení kterých planet a jaký vliv to má zrovna v tuhle minutu, ale v tuhle druhou už to má jinou. A Daniela to irituje. Ale když jsme si ho pustili poprvé, tak jsem říkala, no tak tohle, jestli jako budu schopná poslouchat ty tři hodiny, které to trvá. A teď u toho sedím a dělám si poznámky, protože to je pro mě takový blaho. Jako bejt s tou jeho myslí, že jo, takže člověk na první pohled to nemusí být jednoduchý, může to trošku skřípat, ale pak když člověk se trvá, tak to znáte sami z mnoha jiných přístupů, že se k tomu jako dostane. Platí to i o knihách, platí to i o kurzech, platí to o čemkoliv, cokoliv, co vás posouvá a je to od člověka, který je autentický, je dál. A proto třeba součástí jogy je jedna z cest je džnána nebo gnána yoga a to je introspekce, studium sebe, meditace, ale zároveň je to i četba a studium těch originálních textů jogových, který ale napsali lidi, kteří dosáhli osvícení, kteří dosáhli nějaký úrovně vědomí, jsou dál než já a ty knihy vznikly, ne že ten člověk jako si něco vymyslel, nějakou pohádku, ale vznikly z toho nějakého kolektivního nevědomí, odněkaď to vytáhl z nějakých záznamů jako lidstva a vesmíru. A samotná ta četba a to studium těch textů prostě vede k tomu, že vám to posouvá vaše vlastní vědomí. Musím nás zastavit, protože čas bohužel tady existuje. Fakt jo. Přetahujeme a nebylo by to... Už nikdo pod nás. ...vůči těm, co jdou po nás. Nebo jestli se chystáte na další hodinu, přesný čas je 18.37. Děkujeme. Děkujeme. Thank you.